Freddy Krueger. Amanda Krueger byla jevička, která pracovala s duševně chorými zločinci v Hathaway House. Jednou se omylem zavřela v místnosti se 100 maniaky, kteří ji napadli a znásilnili. Po chvíli ji nalezli polomrtvou a navíc i těhotnou. V září roku 1942 porodila chlapce jménem Frederick Charles Krueger. První slova, které slyšel, byly mladšími výkřiky. Po porodu byl Krueger poslán na převýchovu k tvrdému alkoholikovi, který se jmenoval pan Underwood. Na základní škole zapadl třídního křečka a díky tomu se Kruegerovi přezdívalo syn stomaniaku. Během rozpívání se řezal břitvou a později stýzo byl svého vychovatele, pana Underwood. Když Fred dospěl, začal pracovat jako školník na střední škole ve Springwoodu a také jako údržbař v hotelu. Oženil se a narodila se mu dcera. Freddy dlouho hledal svůj smysl života a našel ho, až když zabil svůj první oběť, malou holčičku Amy. Jednoho dne vtrhla policie do kotelny, kde Freddy pracoval a našla tam rozkladající se tělíčka malých dětí. Freddy byl zatčen a našel si dobrého obhájce, kterému zařídil propuštění. Jenže to, že byl Freddy na svobodě, se nelíbilo rodičům ve Springfoodu, a tak se rozhodli vzít k zákonu vlastním rukou a zapalili kotelnu, kde Freddy uhořil. Všichni si mysleli, že masové vraždění dětí skončilo, ale opak byl pravdou. Freddy se stal nesmrtelným a začal vraždit ve snu, kde ho už nikdo nemůže zastavit. Předzvěstí bývá tato hříkánka. Slyšíte, radši nechoďte spát, protože vás může Freddy Krueger brutálně zabít.